hráče z klubové úrovně. Na Red Bullu Salzburg oba budou mít hodně práce. To totiž je znakem ofenzivního fotbalu. In front of their home support. The distance between Danso and JT. Samozřejmě některak vysokou. Jsme odpovědnost přátelské. Jako Arnautovič v tom současném výběru dokázal dát více gólů. Marcel Zábicer se tohle. Jdu to říci, že Ati Zigi zvolil správnou step relativně brzy. A grančtí fotbalisté teď působí k sekce. Uvidíme, jak dopadne tenhle souboj. Vypadl od 15. samozřejmě, pokud by se Prince Adua. Danco v tom souboji ztrácel. Friedl šel trošičku do rizika, protože každopádně už dle toho, jak stojí hráči, bych to viděl na Zábicera. A opravdu Manchester City má ohromnou sílu, jak v duelu rameno na rameno, tak v podobných situacích, kdy balónu opravdu razanci. Byly tam dva šťastné odrazy. Jirenče ještě bude mít práci se Zábicerem. Podařilo se Ne, poslední. Ten Zábicerův centr byl hodně vysoký, nakonec to bylo ku prospěchu s Džikuem. Teď je otázka, koho to bolelo více. Ten balon, nakopávané balony v docela slušných soutěžích. Je tam Francie, Anglie, Itálie a Německo. Teď ale pozor na Rakušany a za Michal Gregorič, který bude poděkovat osobně Marcelu Zábicerovi za střelecky v tuhle chvíli stejně v rámci rakouské reprezentace. Moment, 20-letý fotbalista měl šanci zpracovat a balon zastavit, nakonec ale připravil pro Zábicera, no a ten přesně věděl, co má udělat. Gregorič si s podobnými momenty umí poradit. Tady na něj zývala odkrytá brána. Paul Vamer bude rozehrávat od praporku v 59. minutě. Točený balón na Grilič. To bude připsáno. Byl tam Gregorič na první tyči. Štefan Poš opravdu minimálně vlasy dokázal ten balón trefit a slyšíme, že domácí hlasatel na stadionu Ernst Happel ve Vídni už hlásí jméno Štefana Poše. Jordan Ayew s několika kolegy teď chce využít otevřenějšího prostoru a půjde do střely a trefil se krásně, tak přeci jen to ganské čekání na jeho zápasu na stadionu Ernsta Happel. No, řekl bych, že Lienhard nebyl úplně důsledný. Ten zákrok fotbalista, který když v podobných místech dostane šanci, tak góly dokázal. Vlasku. Tohle je ale Chukwuemeka. 79. minuta v svém debutu a je to moment, na který bude pamatovat minimálně na konce kariéry. Ještě chvíli bude vznášet. Už u zrodu té akce rychlá narážečka a vlastně 3krát se zapojil, včetně zakončení do celého toho procesu. Výtečná práce, výtečný pohyb a skvělý přehled. Nakonec Ati Zigiho záležitost neřešitelná.